než se hranice otevřely, tak u nás fungoval po roce 1948, kdy mi bylo 10 let už, takže já si na ten převrat nepamatuju, ale jinak tam byl nastolen komunismus, to byl zvláštní takový režim, který prostě napřed lidem sliboval, co všechno budou mít dobře, ale pak vzniklo to rozdělení světa vlastně, kdy se oddělili ti, kteří byli věrní té komunistické straně, která tenkrát začala vládnout, a ti, kteří tam v té komunistické straně neměli takové role, tak se museli přizpůsobit, té době, čili ta doba byla zcela zvláštní. To je nepopsatelné. Tenkrát musel mít každý povolenku, kdo chtěl do zahraničí nebo kdo chtěl na západ, tak musel, to byl strašný proces. To už si ani všechno nepamatuju, musel samozřejmě být pás, muselo být povolení, muselo být celní prohlášení, kde musel každý uvádět všechno, co si veze tam a zase potom, co veze zpátky, bylo to velice, velice přísně všechno hlídáno. Čili ty kontakty, které my máme dneska s přáteli, tak jsou absolutně jiné, než mohly být tenkrát. Tenkrát nemohly být. Pokud Němci dojížděli, oni měli možnost se občas podívat k nám snadněji, pokud měli vízum a měli, bylo jim uděleno vízum a měli na to peníze, neměli, tenkrát byly ještě marky, měli marky, tak mohli k nám zajet a mohli prostě k nám přijet. Ale to byly všechno takový zvláštní vztahy, prostě ty jsi někdo jiný, já k tobě nesmím moc blízko. Ale já vám řeknu svůj osobní zážitek. My jsme bydleli v Aši, což je na to hranici víceméně, na všechny strany byla hranice blízko, ale nás tak učili ve škole, že tam jsou ty voškliví kapitalisti a tam, že prostě to jsou nepřátelé, kteří na nás pohlíží jako na méně cenné lidi. A skoro jsme se tam báli dívat, protože všude byli lidé, kteří byli pověřeni tím, aby hlídali, aby ti, co tam žijou na tom území toho Ašského výběžku, a to bylo i tady v Chebu samozřejmě a všude v tom pohraničí, aby se prostě chovali způsobně, nesměli nikam blíž, všude byli pohraniční stráže, hlídali hranici, takže když se někdo chtěl přiblížit k hranici, tak samozřejmě byli i civilní takový pomocná stráž, se tomu říkalo, takový lidi, kteří hlídali, každýho legitimovali, co je zač, proč tam jde, co tam chce a tak dále. Čili bylo to velice, velice složité a těžké. Něco jiného se říkalo doma, něco jiného se říkalo ve škole, něco jiného se říkalo na veřejnosti. Čili my jsme doma měli samozřejmě režim jiný, než který fungoval venku, ale ten, kdo se nebouřil a to tak celkem fungovat mohl, existovat se dalo. Můj tatínek třeba ještě chodil, když jsme se v 46. roce nastěhovali do Aše, tak ještě chodil do Bavorska na pivo. To se ještě mohlo. No ale pak to samozřejmě všechno uzavřeli a spousta lidí prostě mělo v úmyslu odejít odtud, protože tu nesvobodu nenesli dobře. Pamatuju i dobu, kdy se prostě převáděli přes hranice a můj tatínek prostě, který komunist, s komunistama neměl nic společného a nikdy rád neměl, protože my jsme měli živnost, tatínek byl obchodník, měli jsme živnost a tu živnost nám komunisti samozřejmě sebrali. Byli jsme v Holandsku, takže jsme viděli, jak to vlastně na tom západě vypadá, byli jsme z toho v šoku. Tenkrát prostě vy si to nedovedete představit jako mládež, ale když prostě někdo přijel do zahraničí a teď viděl obchodní domy plné všeho, u nás byly fronty na maso, byly fronty na oblečení, byly fronty nebudu to všechno vyjmenovávat, na všechno se táhly fronty, protože nic nebylo. Bylo o všechno bída. Když jsme potom viděli v Holandsku, viděli, jak to všechno skutečně vypadá, jak to na západě, tak jsme z toho byli v šoku. Bylo nám zlé až přímo. Na otevření hranic nikdo nečekal samozřejmě, že to bude takhle rychle. Ta sametová revoluce přišla tak rychle, že to většina lidí, a díky vám mladým, v té době mladým, k tomuhle tomu došlo velice brzy, i když už v Evropě ten sklon k tomuhle tomu, aby to takhle bylo, už panoval, už byl nastolen, ale v Československo, nebo tehdy ještě Československo, čekalo na tuhle tu dobu dlouho, než se to u nás změní. Takže před tím otevřením hranic pořád ještě to bylo takové, hranice byly
to si asi mnozí pamatují, byly ještě zadrátované, takže my jsme do těchto míst bychom se byli nikdy nedostali. Byla to obrovská radost. Bylo to prostě, to je jako, nevím, k čemu bych to přirovnal, jako když je nějaká slavnost, prostě takový slavnostní pocit. Těžko se to říká. Bylo to krásný, bylo to pro nás něco nevídaného a zvláštního, že nás to prostě vysloveně úplně dojímalo. Mě i teď.